Kam jdeš? Jdu za Robkem. Počkej, Táro! Táro! Počkej! No a jak dostaneš to maso do vrchlebí? To tam odneseš nebo co? Na tom je zajímavý, že včera to šlo a dneska to nejde. Kdyby jsi to nadupal, tak to bude brzdit. Jo, ledavo kandelábr. Já už jsem jezdil s horšíma šunkama. Dokud to nebude tak, jak to má být, nikam nejedu. Víc takovej frajerů jako ty a můžu to zabalit. Nechte si ty frajery, jo? Yeah. Hele, takhle si někoho podat, co? To by u tebe bylo jedna, dvě. Bez brzd nejedu. Soudru, řediteli, já nemám nikoho do toho vrchla. Ale no jistě, ale přece ho nebudu prosit. Zezadu. Co? No dobře. Máš jít okamžitě ke starým. Jo, až do kouří. Zaber, Venco, zaber. Poslechni, koukej plavat. A kde je Kovanda? Co by tady dělal? Naložím ho v Trnovanech. V Trnovanech u kadeřníka. Oni mu tam dělají trvalou. Valdej si velikánskýho majzla. Protože jestli se nesebereš, tak tě odtud vylijou jedna radost. Ty seš holce všech nejchytřejší a všichni kolem jsou blbci. Ale to, že všichni kolem jsou blbci, jste řekl vy, pane Ropek. Dost často se na něco stěžujete, nemyslíte? Jak jste u nás dlouho, Falku? Skoro rok. A ty brzdy vážně není spolech. Bojíte se jet kvůli tomu, tomu. Třeba by se nic nestalo. Ale třeba jo. A za volantem sedím já. A co jinak? Co jinak? Normální. Akorát já být ředitel, tak tady už spousta lidí nedělá. Dejte mi Robka. Mi dost lidí, tak na hodinu vyletíš. Ty ten tvůj vypečený závozník. Kdyby to brzdilo, dávno jsem ve vrchle. Ale jdi si, povedej to zkusit. Saša, tu válíš, Rope. My už máme nabouráno, on to krápe pod autákem. No. Pan Falgol potřebuje Nobel servis. A direktor ho v tom ještě podporuje. U soukromníka by si nevydělal ani na sranou vodu. No jasně, vy jste byl u Bati odborný poradce přes vykonávání tělesný potřeby, hele, co? Hele. Tyhle ty pouťový keci si nech pro toho svýho vlasatce, jo? Ádo, dneska už naložíš s kohoutem. No jo. Se musí poctivě. Kolik jich naložíš, Falku? Jako vždycky. Nebo se ti dneska zdá být auták nějak větší? Rozčílenej. Proč? Dejte víc. Ale nech toho, jo. 32. Já nic nevím. A nakládej. Teda tvýho zavozníka bych nechtěl ani zavozňářka do opery. Je dobrý být kamarád, ale... Česky 34. Jsem moc příliš. Ty už bys dal výpověď, co? A až to budeš 30 let, tak tě taky občas mě to nasere. Předky 40. Hele, kohout, volají tě. No kravěj, hovorat z bourárny. Jednou se spleťou a porazí se tam navzájem. Bejci! Hetky 35. Hele, Falk. No, co je? Proč ty vůbec toho Haharika Kovandu tak hejčkáš? Kvůli tomu Mikádu? Kiri, nezlob. Nebo tě pohladím po hlavě a provezu tě do vrchlaví jako prvotřídní telecí. Počkej, Tádo, já tě čekal, fakt, úplně střízlivej. Víš, přijeli jsme z Rokytky, bez svá parta. Mariko,
Na mece se jak kuma hovado. Blbost, tádo, to zmáknu. Otevři. Srabe. Počkej, tádo, neblbni. Jen koukej plavat, Hariku. Mě pozvali na závodní výbor. Něco kvůli mně? Co říkáš? Já myslím... Něco kvůli tomu. No, kvůli mně. Tadeáši, a co kdybychom se vzali už lednu? To jim zas vadí, co? Řekli mi, že mám dostat byt. Kdybychom byli manželé a přivezli si berušku, tak nám dají tří pokojový. Co je k tomu potřeba? Jen vyplnit takový formulář a dát ho na výbor. Tak se pro ně někdy zastav. Já už tam byla, Tadeáši. Máš toho strach. Je to trochu kách. Myslel jsem, že počkáme do léta. Pojď ke mně. Po svatbě si berušku přivezem. A než dostaneme školku, postará se o ní Dana. Už jsem s ním mluvila. Beruška jí bude vozit Pavlíka. Zatím s ním může zůstat doma, ne? Tádo, víš, co je to pětiletá holčička? Pomrně. A jestli s panenkama? Papa, kaká, čura. Pořád dokola. Vlastně je to lepší, když se vezmeme dřív. Půjde do školy, bude se jmenovat jinak. Někdo by to mohl říct. Bude jí to připadat divný. Potříkem jsem ještě nebyl, to teda ne. A jednou tu bude Beruška Falková, hotová, bez plínek, bez piplačky, vypíklovaná. Ale na to Karel nikdy nepřistoupí.
nějaký Karel? No jakej? Sakra přece. Maruštin otec. Prosím tě. Bude rád, že přestane platit. Toho neznáš. Já to s ním vyřídím. Ale ty nesmíš, ty přece nemůžeš. Neboj se, dám si pozor. Ahoj. Tak kde je? Ovši si krejete. Ale vy na to stejně jednou doplatíte. Sakra, Falk, kolikrát jsem ti říkal, abys toho Máňu nepouštěl za volant? Slezl se jen kousek, pane Rope. No to je ohromný kousek. Až někoho přijede, tak ty budeš mít malér. No. Mohl jsem rozmáznout akorát vás? Ale škoda pneumaty. Jestli se budete flákat, tak vás dám z vozu oba dva. Dneska uděláte ještě hotely. Myslivnu a rohák. To chce Rope, nebo 40. Ale já. Tak jo. Tak už ani další várka, aby se tady nevlákali. Tele, 35. Když to takhle budou krmit, za chvilku bude mít tele půl tuny. Oni to vykrmněj, tady to zapíchnete, ale odřít to musíme my. Tadeáši, neuděláte ještě jednu fůru do Košťan? Vykašli se na to, práci naložej, ale s prachama jsou opatrný. Pane Krytl, dneska potřebuju být včas doma. Taky jsem první dva roky spěchal. 35. No, vypadáte na to. Hele, nekecej jako voji. A dej se radši odstříhat. Jako vy. Jako vy, jo? Třeba. No, to bych si dal. Tak hotovo a koukejte plavat frajírci hlasatý. Ty játra přijdou na myslivnu. 20 kilo. Vypadáš jako nevyvinutá ženská. Pane Knitl, máte hlavu jako meloun. A taky vám to nikdo nepřipomíná. Co bude s těma Košťanama? No jo, když se budete nudit, tak nám to připravte. Ale Ropek to musí zaplatit. Zajdu za ním, může být rád, že vůbec někdo pojede. Jenže to bysme nesměli být my. To jsou háky. Tak trochu života, dědo. Takhle stárnem a maso hníje. Kam tak honem? Za létem na Rivieru. A potom seš někam na Tahiti. To je tam, co jsou ty hambatý ženský, víte? Jdem hory. Teda zima jak stehno, Tadeuši. To jo. Mí tak ještě dovolenou mažu hned na rokytku. Krása. Proč ty nikdy nejedeš ven? Slyšel jsem, že se zděl na Beronku, než jsi se oženil. Nejsem ženatý. Bydlíš s ní a to je... To je, jako bys byl ženatý. No kde jsi byl přes neděli, no? Ven, u Hlířích. To je prima flek. Jenže mě by tam chyběla řeka a předejvala ženská. Ha. No jo. Vezměte si štrůdla, kávu vám udělám, ano? Je výborný, paní mámo, výborný. Přišlo maso? Ode dneška je to cukrárna, přišly štrůdle. Štrůdle. A co pak s tou Bárou děláte po večerech? A? Vidět tě, Ropek, zakáže ti manželský radovánky. Nebo tě z fleku vyhodí. Dejte si cukr. Co děláš v sobotu? A držky mají? Jednu na rokytku. Mají ten pajšo? Já se budu ženit. A nemám svědka. Pavle! Pavle, maso! Nazdar, baťko. Nazdárek, co játra? Játra vezeš? Jo, jenže svoje víš. A ty jsou proklastaný. Koně chlupatej. Ahoj. Nazdar, Tádo. Dneska hákuju já, Tádo. Tak dobrý. Tak, 15 kilo jatýrek a 5 ledvinek. Jinak by to bylo. A. Máme od pondělka plnou boudu. Sestřičky ze zdravotky. Samý 16. Ahoj. Hezký telátko, Tadeášku. Moc hezký. Jen ho tam pověs.
Stelinka mám zatím prostře. Snad za stolik nepospícháte. Tak co? Dobrý houbičky, dobrý. Jen aby to nebyly prašivky. To bys měl po jatýrkách, Krauzíku. Sám je sbírám, sám je suším, sám je vařím. A sám je žereš. Chcete kafičko? Mě s rumem, ale bez kafe. Myslel jsem, že se oženíš až na podzim, Táro. To jsem si myslel taky. Takže ona tě vlastně uhnala, jo? Ale Táro, jak to vlastně bylo s tím rozmláceným ksichtem? To nech bejt. Ropek vykládal, že u soudu se to stejně všechno vyžehlilo. A každý jiný by šel za to do báně. Je to pěkný blbec. No. A zrovna, když jsi byl v takové parádní formě. Jsem končil, kamaráde. To víš, 30 na krku. A co rum? Starý zakázal. Jste ve službě. Tak to si vypijte sama, slečinko, jo? Přijdu za půl hodiny. Prima kluk? Bývalo to fajn. Měla jsem se vždycky na co těšit. Nechával jsi taky víc času. To už je dávno. Dávno. Minulý leto. Jedna chatička je pořád moje. Kdybys chtěl. Vypadají, že jsou všechny prázdní. Ty jsou obsazený jenom v létě. V létě. Je to tam drahý? Tak na to ses mě nikdy neptal. Byl jsi pryč víc jak hodinu. No a co? Ještě myslivnu a kůže do Košťan sfoukneme ráno, ne? Ty kůže už nepojedem. Bojíš se, že budou kecat, jo? Chceš limču? Ale jo, dám si. Nikdo se s tím slunstem nechce babrat ani za tu 500. Oh, čekám na tebe. A my z toho zatáhnem aspoň svatební hostinu. Jakou svatební hostinu? Teda ty seš otrávený jak zrní napotkaný, člověče. Slíbil jsem, že přijdu včas. Nádej to, Báře. Jakou dobřenku, jo? Ty bestie. Je zakázan, ženáči, no? Co vy, co vy, co vy? Pane Falku, na dodáku máte jater 20 kilo. Slyšíš, Tádo? No a co? Chybí snad 10 deka, paninko? Jejich sotva 10 kilo. Blbost. Teď jsem to sám přebíral. Poslouchej. Nesplet ses, co? No to teda nesplet. No, no, no. Já myslím náhodou. Rozumíš? Tak se podívejte. 9:30. A na dodáku máte jater 20 kilo. Já přines 20. Tohle vám nemůžu podepsat, pane Falk. Kdyby to bylo hovězí, ale játra. I 50 kilo by mě bylo málo. Tak Helko, co se s ním pářeš? Zavolej vedoucího. Klid, mistře, klid, klid. Určitě jste musel složit někomu navíc. Ale to vám nikdo nepřizná. Tak co, Hariku? No já je nestřelil, Tádo, neblbni. No? Božka, tady jde. Kam pak, mladej?
To si zaplatíš, kamarád. Má průkaz jako vy. No prosím. No, tak to snad podepíšeme, milostivá, ne? Já jsem to opravdu nebyl. Když to sem přines, tak jsem otvíral dole lednici. Buďte zdraví. Počkej, počkej, to necháš jen tak. Padej, Hariku, padej, ať zmáknem ty kůže. Pojď. Panda jen zlodějská, mizerná. Co to říkal ten mladej? Co to říkal ten mladej? Tak co, chlapi, zase budou prachy, co? Takový svinstvo a za pár stovek. Dělej, Hariku, dělej. Neměl bys kouřit, Máňo! Máš otevřený plíce a děkáš do nich smout? Aspoň trochu vůně v tomhle puchu. Až se vrátíte, tak pořádně vystříkat korbu. A v šest, ať jste zpátky. Žádnou levotu. Jakou pak levotu? Každou jste si dostavil a jinej o levoty nemá zájem. No, co jste měli na mysli v mě? Šlohli nám játra a Harik na to přišel. Kovanda, jo? Jo. Schovali je kuchařovi podržky. Jo, a ten tvůj frajer jim nadával a vyrožoval. Řekni, že ne. Byl na ně až moc hodný. A zápis? No, co? Co zas chce? Buď ticho. No, udělej se snad zápis, ne? A proč zápis? Tak to jste si o šanci nasrali pěkně do kapes. Myslel jsem, že bude lepší, když si o tom promluvíme přímo. Sama? Tadeáš přijde každou chvíli. Tadeáš. Na podzim mi skloudovali dům. Vždycky jsi byl pracovitý. Kdyby se zvrátila, všechno by se změnilo. To bys nechal zlodějny. Chtěl bych, abyste se měli dobře. Líp jak tady. Třeba nám s Běruškou někdy bylo zle, ale to už máme za sebou. Bydlím tam sám? S rodiči. Je to velký dům. Tohle snad už nepotřebuje, nebo mu ta podmínka nestačí. Jeden pokoj jsem zařídil pro Berušku. Vezmu si ji k sobě. Dobře. Tak si vyber, jestli ji poznáš. No, která je tvoje? Kávu bys mi neuvařila. To je Karel Tadeáši. My se tak trochu známe. Přišel kvůli Berušce? Telefonovala jsem. Váš návrh, aby moje dítě přijalo vaše příjmení, nemůžu přijmout, to jistě chápete. Ne. Změnu příjmení nedovolím. I když přiznávám, že jsou hezčí jména. Ale narodila se jako Saklová a jako Saklová zůstane. Aspoň do té doby, než se vdá. Řekla vám Bára, že nebudeme chtít alimenty. To pro mě není problém. Proč jste sem vůbec přišel? Chci své dítě pravidelně vídat. Platím, tak snad na to mám právo. Ty vaše dvě stovky si můžete strčit. Ovšem Beruška je moje dítě. No to jste si vzpomněl brzo. Kdy si pro ní můžu přijít? Nikdy! Ale soud rozhodl jinak.
To mě nezajímá, řekl jsem, že nikdy. V nejbližší době dostanete obsílku k soudu. Po dnešním setkání požádám, aby byla Beruška svěřena do mé výchovy. Nezdá se mi, že by člověk ve výkonu trestu, i když podmínečného, mohl vychovávat moje dítě. Máte ještě něco na srdci, Falku? Už nám nikdy nelez do cesty, sakle! Vyhrožujete? Ne. Radím, bude to tak lepší. Ale vy se celý cesete. Příště tě schodím se schodů, ty! Vůbec se mi nelíbíš, Falku. A Barboře se divím, bývala to rozumná ženská. Tak co? Zlomíte mi žebra, nebo mi přerazíte čelist? To jste přece odborník. Dokonce registrovaný soudem. No, tak uhoďte. Všechno se tím usnadní. A to mi nestojíš. Já tě stejně jednou dostanu, Falku. Uvidíš. Jednou se nachytáš. A pak dostaneš 18 měsíců a ještě okamžitě nezmizíš. Tak tam půjdu třeba na 15 let. Idiot! Jak jsi vůbec takovým hajzlovi přišla? To ti nebylo jasný od začátku. Teď je to nablejskalej pingl! Vyjel po každý servírce, která mu přišla pod ruku. No jo, holt napomádovaný frajer, to se ti líbí, viď? Promiň, prosím tě, promiň. Báro, odpust mi to. Já jenom, že jsem mu nemohl rozbít hubu, víš? Ale to bych tě pak 2 roky neviděl. Já bez tebe nemůžu bejt ani den. Od Cičáka si utekla. A žiješ s kriminálníkem. Vážený pane předsedo, dovolte, abych vám představila zde přítomné snoubence, paní Barboru Saklovou a pana Tadeáše Falka. Snoubenci nevědí o žádné příčině, která by bránila v uzavření sňatku, a je jim znám jejich zdravotní stav. Rozhodli se používat společného příjmení Sakl. A já bych ti přál, aby si koukej, to, co jsem ti přivesel. Počkej, ty špatný nesete. Thank you.
Veruško! Veruško! Mami, mami, já dávám králíčku víc. Tu máš. A? Babi! Babi, maminka přijela. Ale Báro, nepovídej. Do školy má dost času. No tak si musí zvyknout, no. Na koho? Prosím na nás, na tě. Oba. Vzali jsme se a dostali jsme byt, mami. Ale maminko, kapku si vezmeme sebou. Beruško, ve městě můžou bydlet v bytech jenom lidé. Nebylo by to místo. Až bude mít ťapka koťátka, tak maminku určitě přemluvíme, Beruško. Hm? Ale mami, kdyby s námi nebydlel ten pán, tak by tam už bylo místo. Myslíš, že o tu půjde ráda? Puťa. Babička je hodná, ale rodiče ji nahradit nemůže. Puťa. Pojď sem, honem. Dej jim taky, no. Tohle u nás mít nebude. Hezky to hoď. Měli bychom jí koupit nějaký kotě nebo něco. Proč? Teď má přece nás. Musí si na tebe zvyknout. Děkuju. Tak už spát, Beruško. Ještě ne. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Hezky si vyspínkej. Dobrou noc, babi. Namaluješ mi zítra papouška, pane? Namaluju. Ale nesmíš mi říkat pane. Takového, co mluví? No. Mluvícího. Žlutého, červeného nebo modrého. Jasně. Tak dobrou noc, strejdo. Dobrou. A to pojedeme autobusem? No, autobusem a potom vláčkem. A taky přes Prahu? No to víš, že pojedeme přes Prahu. Tam si dáme nanukový dort se šlehačkou a s čokoládou. Tady ne, tam. Proč ne? Proč ho nepostavíme tady? To bude jako jejich táta. Kdy přijedete domů? Něco po šesté, mami. Budu na vás myslet, děti. Ty nepojedeš s námi, babi. A kdo by se staral o ťapku, o slepičky a o králíčky? Ten pán přece, on tu může zůstat. Tak, holky, a jsme doma. Počkej, já rozsvítím. No, tady vpravo je záchod a koupelna a mle je kuchyň. Tak rozsvít. Počkej, já to nemůžu najít. No, prosím. U babičky to bylo hezčej. Ale... Když se podívat taky do pokoje, Beruško. No, věš. Skoro nic tu nemáte. Já nevím, co to je, nějaký konzervy. To je vejška. Beruško! Sem nesmíš sama nikdy. Je, tady je místa. Sem by se vešla i ťapka, i králíčci. Tvůj pokojík je tady. Tadyhle, podívej. Budeš tu mít své hračky, budeš se tu učit, až půjdeš do školy, víš? A sem budeme dávat.
Peruško, tak ty mě neposloucháš. A kde budu spát? Tady přece. A ty? Já. V pokoji s tatínkem. S Tadeášem. Tadeáš není tatínek. Babička spala se mnou. Zlob se. Nemohla usnout. Není zvyklá. Čálí zrak? Novomanžel by měl spíš zaspat, ne? Dneska jdem vesnice? Jo. Fajn. Zastavíš mi v ohniči, jo? Lopez prodává funglovej batlí. Jak to, že se ani nehádáš? Schovávám si to na Poláka. Řádí zase jak tajfu. Máme kouřovku, ne? A? Člověče, ty vypadáš, jako kdyby si se stačil uši rozvíst. Dej pokoj. No tak to vyklop. S Bárou je to v pořádku. Já jsem si to asi představoval náramně jednoduchý. Aj, hej. Hele, nevykecávejte si tam ty svý volovinky a změřte gumy! Pojedu fasovat! Do šesti slyším jenom vlídný slovo. Toho Robka by při pondělku měli přivazovat k boudě. No jo. Teď dávej bacha, co se bude dít. Hele, vidíš ho, jak běží? To je blbec. No, to je on. Já toho chlapa snad jednou přejedu. Snad se obtěžuješ z kabiny, ne? Tak co zas máte? Chci vidět ještě dodat. Ano. On umí číst? Nevezeš pod tím uzený? Jo, dva metráky. Moc si nevzte, kej frájo. Zlodině, já ti kouká z očí. No. I tomu druhému. Ten sám rádu! No! Dík. Nechte už to brčko nahoře, děláme dneska dvě fůry. Neřvi. Ještě kabinu. Robka jste taky neprohlížel. Do toho ti nic není, smrkáči. Hele, ty plesnivko, ještě jednou mi tykneš a schodím tě ze stupátka. No, no prosím, pane Kovanda. Co pak je tohle, no? Ty tádo, někdo nám to strčil pod sedačku. Jo, někdo. Vy sami jste ho tam strčili. Odstavit vůz. Dejte mi ten salám, pane Polák. Když už mám mít průšvih, tak si ho sežeru sám. No, nechte to, je to předmět doličný.
Veruško. Kde je? Co se stalo? Někde venku. Je někde s Danou. Chtěla jít ven a mě není dobře. Už ví, kde bydlíme. Má naši adresu. Veruška ho nesmí potkat. Dneska jsem viděl Ježka. Byl asi takhle veliký a měl takový černý očička a čumák. Říká se čumáček. Tak dobře, no, tak teda čumáček. A měl na sobě napíchaný jablíčka? Ne, to neměl. Tak to nebyl Ježek. Co ty víš? Třeba je snět k snídaní. A třeba si nic neviděl a jen si vymýšlíš. Peruško. Co je, mami? Při jídle se nemluví. On taky mluvil. Tatínek? On taky mluvil při jídle a jeho nenapomínáš. Neodmluvej a jes. Nemám hlad a ty na mě křičíš. Protože jsi neposlušná. Tak dobrou noc. A pusu? Žárlí. Je to Fracek. Trzej a rozmazlený Fracek. Tady Aši, čti dneska ty. Prosím tě. A spali, a spali. A spali. Páro, co je s tebou? Co to máš? Ale to nic. Co je? Co tě bolí? Tady. Pojď sem. Ráno půjdeš doktorovi. No, nic nebude. Od toho jsou oni. Když si mě tam nechají, co s ním budeš dělat sám? Zítra půjdeš doktorovi a hotovo. Ona si na tebe zvykne. Já myslím, že tě má rád. Tady blbneš. Trochu jsem to nahřál. Dneska máme zase udělat kůže. Jak to, že kůže? Zítra prej pojedeme místo Machka hotely. Kůže jo, ale hotely nejedu. Hergot! Falk! Co to je za nesmysl? Jaký sakl na tvý aví, že já mám ještě tamhle dvě volný? Jsem já, od soboty se tak jmenuju. Co? To nemyslíš vážně? Takže ty se s nám neboženil, ty se s nám vdal. To je teda věc. Hergot chlape, ty máš náturu.
Ty bys prodal vlastního fotra za polívku, že jo? Žvaňte do věcí, které nerozumíte. Ty hotely nejedu. Jo, máš pro mě ještě nějaký příkaz? Neobracejte to. Dneska jedem dvakrát, zítra máme právo jet jenom jedno. No jo, ono za ty kůže se platí, že jo? Nejde o prachy, víte moc dobře, proč nechci hotely. To náhodou vím dobře. Dej mi cigošku. Pažil, máte čistý svědomí. S váma nemá cenu se bavit. Ty seš najednou nějak moc fajnovej. Ale já mít podmínku, tak by ještě toho půl roku držel hubu a krok. Stejně by mě zajímalo, proč jsi najednou zmínil jméno. Moc by mě to zajímalo. Ty, Tádo, nehodili nám sem kluci už jednu smradlavou kůži? Máš síťku na vlasy. Helejte, šéfe, na vtipky dneska nejsem vyspalej. Tak to jeho maso neberu, chci jiný. Teď je to libový. Už jsem řekl. Od toho tvýho kolegáčka nechci nic. Slyšíš? Dokud bude mít tyhle pačesy. Vlasy mi ještě nepadaj. Ale máš je špinavý. To tvoje maso neberu a hotovo. A řeknu to Robkovi. Ať si udělá na jatkách pořádek. A v 6 bys mohl? Prosím, pane. Padej do krámu. Lidi si tě žádají. Jak dlouho ještě budu čekat? Mám tam plno lidí. To je všechno, šéfe. A co s tímhle? 4 párky. Kdo to bude tahat? Máme nosit 20 metrů, ostatní je naše dobrá vůle, tak pojďte, podepíšem dodák. Vy jste se snad zbláznili. Nic nepodepíšu. Tohle já nepovažuji za dodávku. Tak se píšeme protokol. Nemám čas na dohadování. Tak co je? Spěchám. Předky 35. To je určitě práce tý provozník kvůli těm dňátrům. Lidi se kšetu se domluvěj vždycky a proti každému. A tlustej Petr Žilek, to je lump pohledání. Předky 34. A na tvým místě bych šel za direktorem. Řekl jsem to Robkovi. Tak to řek tomu pravýmu. Tadouši! Co je? Máš někoho na bráně. Setky 40. Ještě kus. Co je s Bárou? Je v nemocnici, ale zkusí to rozehnat, je to slepá. Tak takhle ne, mladej, to ne. Ergo, dejte pokoj. Co když se to nepovede? Tak ji budou operovat a nemáš si dělat starosti, Tadáši. Co s Beruškou? Já mám plný nákladák. Zastav se pro ní po práci. Přes den může být u mě, stejně se už o jedno starám. Mě to zvalo. Čekám na večernička. No, večerníček už byl, ne? Nebyl. A kdy přijde maminka z nemocnice? No, až bude zdravá.
A kdy bude zdravá? Jo, to nevím, Beruško. Neříkej mi Beruško, jmenuju se jako máma a ty taky neříkáš Beruško. Nejsem malá. Tak jes, prosím tě, a ti to nevystydne, žup. A budou maminku řezat? Nebudou. Co je? Proč nejíš? Pojď sem, tu máš. Už nechci. A, počkej. Jak to, ty už nemáš hlad? Chceš ohřát párek? A dáš mi ještě čokoládu? To víš, že ti dám čokoládu. Tu máš. Ale maminka by se zlobila, že jim večer čokoládu. Tak jí to neřeknem, no. Ale já jí to řeknu. Víš, otevří. Tak neslyšíš. Pan Sakr. Co chcete? No vidíte, že je lepší, když si vykáme falku. Tak co byste rád? Barbara je v nemocnici, musím se postarat o dceru. Ano, Alfrede, jen ty, syn milý. Postarám se sám. Ano, Alfrede. O tom právě pochybuju. Řekl jsem, že se postarám sám. Nashledanou. Strčíte jí cizí ženské? Ostatně na tom nezáleží. Na dítě mají právo jenom dva lidé. Její matka a já. A já ji tady nenechám. To jistě chápete. Co kdyby to bylo s Barborou vážné? Beruška tu zůstane, dokud se Bára nevrátí. Děláte zbytečné potíže, Falku. Ostatně nepopírám, že se mi to hodí. Všechno oznámím soudu, pak to půjde rychle. Tak zítra, pane Falk. Kdo to byl? Kdo? Ne, nic. Jeden pán. A co chtěl ten pán? Někoho hledal, spletl se, víš? Zase lžeš! Slyšela jsem vás a taky tetu Danu, jak říkala, že budou maminku řezat tady na bříšku. Pořád jenom lžeš! Jo, už jdu. Kroupo, pohlídej mi, prosím. Dobrý den. Ahoj, Kádo, to co je? Já se sem takhle ještě hodím za rok tašku, tak. Beruško, počkej tady, já za chvilku přijdu, jo? No tak pojď, budeme si hrát hezky. Co je, starouši? Prcháš z domova? Jdu za Robkem. Už se tě nemůže dočkat. Řádí jako pinčl podvraťák. Vachatádo dneska je v ráži. Ani mě nenechal zacouvat k expedici. A hele, pan Sakrfalk, čemu vděčíme za takovou vzácnou návštěvu, co? Pane Robek, prosím vás, já bych potřeboval dovolenou dneska a zítra. A možná, že ještě příští týden. No to je ohromný nápad, já tady mám plno šoférů, takže jim musím vymýšlet náhradní práci, tak tohleto mě zaručeně píchne. Ale já to volno potřebuju, nutně. A lidi budou žrát místo masa špenát. Sežeň si komandu, máte dvě fury naložit a mazat. Dívejte se, ženu mi odvezli do špitálu. Zůstal jsem s holkou sám doma. A já ji nemůžu k nikomu dát, poněvadž si na sebe zvykáme. Je to prostě důležitý. No jo. To, co mi říkáš, je strašně dojemný, jenomže chlapče, tyhle ty citovky, to zkoušej na někoho jinýho, jo? Když mi to volno nedáte vy, tak mi ho napíše doktor. No dobře, ať ti doktor pošle náhradního šoféra a pak ti může přepsat třeba lázně. Ale on to sakra si těžko udělá, že jo, pač? To děcko není tvoje. Jasně, dej výpověď.
Já být mladý a dělat na dopravě, tak strhnu z týhle pokány na to šup. Možná by to na těch pár dnů vzal Kaška. Vítal, za něj by mohla jít nějaká ženská, autem jezdil. No já vím, je to už dědek. To by tady Lekovanda musel máknout. Co? No jo, těch pár dnů to s Kaškou vydržím. Že jo? Představ si, Tadeáši, že ta tvoje holčina nevěří, že my tu ty kravičky ošetřujeme. No jo, Beruško, musíš strejdovi věřit. Ty přece víš, že bílý pláště nosí jenom doktoři. Máme sebou limonádu? Ne, půjdeme na čaj, je chladno. Tam do toho hotelu? No, tam. Vezmu sebou medvěda, má taky žízeň. Já myslím, Beruško, že medvědi čaj nepijou. Ale můj pije! Říkal mi to, říkal, že moc rád pije čaj, tak vidíš. Nic jsem neslyšel, Beruško. Šeptal mi to, šeptal, viděl jsi mi to, šeptal. Tak vidíš. No jo, tak dobře, tak pojď. Já ti věřím, tak pojď. Je, můžu se povozit. Bude ti zima. Medvěd mě zahřeje. A čaj už nechceš? Za chvíli, za chviličku. Přines mi ho sem, Tadeáši. Jo, to víš, že jo. Přijď si sama. Co ty tady, čověče? Tak, no. Na pár dní. Sám, nebo... No? Něco novýho? Kde to máš? Přijde? Jo. Já? A dáš si? Dva čaje. Sičáku. Zavolej mi Krause. Jo. Kuřátko na houbách zachutnalo? Kdo jenom ochutná, je ztracený. Jsem tu s dcerkou. Chceme tady týden jíst. Smažit a pec jenom na másle. A bez koření. Žádný strachy tady až. Kde máš ženu? Ve špitále, slepák. Dětská nemoc. Já mám doma 22 let a podívej se na mě. Rumiček, nic? Jak ta žele, měl bys už naladěnou. To je můj čaj. Tvůj. A můžu si ho vzít ven, já ho nerozleju. Můžeš. Počkej, cukřík. Tak. Tak mi tam trošku cvrnkni, ať nejsi škodnej. Slíbila jsem Berušce našeho ježoura. Jmenuje se Ferda a je docela malinkatej. No jo. A teď celou zimu spí v krabici od vod a nic nepapá. Vezmem si ho domů. Tak pojď, Beruško, půjdeme se před obědem trochu projít, pojď. Já chci zůstat s tetou, teta mi vypráví o ježkovi. No jak chceš. Beruško, nepůjdeš s Tadeášem? Jsou tam veverky a strnky. Tak já jdu. U babičky byly opravdické veverky. A kdy pojedeme k babičce? Až bude maminka zdravá. A kdy bude maminka zdravá? Za pár dní. Je! Dávej pozor, člověče. Šup. Půjdeme zpátky, ne? Už ten medvěd je těžký. Já ho můžu vzít, když mi to dovolíš. Zeptám se ho. Aha. Říká, že jo. Tak bezva, pojď, jdeme. Tady až já už taky nemůžu. Pojď, já tě vezmu.
Tak, otoč se, šup. A jedeme. Hop! Tak. Je, tady Aši, ty jsi velikej. No jo, to víš, narost jsem. Budeš vyprávět? Slíbil jsi to. Co bys chtěla vyprávět? Pohádku, jako maminka. A hodně dlouhou. Mm-hmm. No jo, tak to byl jednou jeden strašně starý král. Víš, a ten měl... ten měl 3 dcery. Tak... nejstarší... Drahomilu. Prostřední Zpěvanku. A nejmladší byla Beruška. Beruška ne, Maruška. Jmenovala se Maruška. A byla moc hodná. No jo, tak... tak dobře. Tak Maruška. Byla moc hodná, no. Komanda! No tak co je? No! Cíže se prej si běješ hlavu v obdě. Tak šavtě, teď si budeš být denně, já jsem tě totiž přeložil do kužárny. No, co říkáš? Já frajery na autáku nemám rád, víš? Jen se na mě zahojte, pane Ropek. O toho frajera, co uplet vaši holce Flakara, tam strčit nemůžete. Protože ho ani neznáte. Jste jeden jako druhej. Hajzlové. Počítám, že tak týden potom, co ho zašijou, tak Vára přileze. Kdyby nespal ty prachy, tak už byla dávno u mě. Já jí teda žádný peníze neposílám, to ne. Utekla ona, ne já. Tak ať se škvaří. Karle, že tě to rozčiluje, já se ti divím. Dvakrát víc než s Grebíkem. Počkej, až uvidí tvůj barák. A pak si můžeš poručit. Já jsem klidný. Já jsem přece úplně klidný. Tak proč se na ně nevykašleš? Ale... co na ně vidíš? Ty bys mohl mít. Ale o ní přece vůbec nejde. Jde o tu malou. Když jsem si udělal, tak si ji taky vychovám. No to kdo ví, jestli. Ty drž laskavě hubu, ano? Co? Vyspáno? Čí je? Tvůj. Bude nám hlídat chatu, až pojedeme za maminkou. Tak já se rychle obléknu, Tadeáši. Určitě by se nám vešel do bytu. Ahoj. Tak co, jak je? Vypadáš dobře. No, to jsem ti přines. Tady Aši, že nebyl tak drahej. No, byl docela levnej. A byl malej, barevnej a skoro nic nesní. Ale miláčku, kdo by se o něj staral? No přece já, viď tady Aši, že se budem starat. No.
Máš ji celou ulepenou. Dneska už to není tak studený. No vidíš, už jsi zvykla. Ale kdyby ten baboušek byl v kleci, tak by snad mamince nevadil. Kleci snad ne. Ale když ho koupíme, tak uvidíš, že nás s ním maminka nevyhodí. Víš, má nás ráda. No, má nás ráda, to víš, jo. Zima. Budeš mi vyprávět o papouškovi? Počkej, já se za chvíli vrátím. Čekala jsem, že přijdeš. Vevnitř je teplo. Já vím. Cvičím. A funíš jako ježek. Jak to jako ježek? Stella říkala, že ježek funí a taky dupe. No, tak to je prima. Půjdem na snídani. Jo, půjdem. Nevezmeš si sebou medvěda, co? Ty jsi můj medvěd. Nejprve odstraníme kryt zátky, pak zátky třeme tamponem. Děvčata, děvčata! Dobrou chuť. Díky. Dobrou chuť. Ne, to jsou naši. Musím říct Pavlovi, ještě spí. Dobrý den, pane Knitl. Přijel jste se podívat? Dobrej. Kde pak máte Harika, co? Jo, to bych taky rád věděl. V pátek mi Pata už se neukázal. Určitě se mu něco stalo, ne? No jo, skalpovali ho indiáni. To mám pro podruhý. Počkejte, já vám s tím pomůžu. Ale ne, mohl by se umazat. Tady. Jedete přes ohníč. Díky, naschle. Tady si uděláme výlet. Jo, ale napřed musíme najít jednoho strejdu. Jakýho strejdu? No, takovýho s fousama, víš. Tak pojď. Jako děda Mráz. Jo, jako děda Mráz. Jako děda Krakonoš. No, jako Krakonoš. Jako Rumcajs. Jo, jako Rumcajs. Hele, opezí, neříkej mi, že nevíš, kde je Harik. Dal se štětníkům. Já to potřebuju vědět kvůli sobě. Řekni komu, tak nikomu. Takže si ho jak neviděl. Podívej se. Podrazil mě dost blbě.
Vaše věc. Takže nepomůžeš. Čteš mi myšlenky. Ale to není ten Runcajs. To ne, tak pojďem. Tak nepocitnej. No jo. Hlejce! Je na Rokyce, v tom baráku. Díky. Do rána jsem určitě zpátky. Stejně tu není co dělat. Beruško! Já teď musím odjet do práce, zůstaneš tady s tetou. Ale hned jak se vyspíš, tak se vrátím, jasný? Pojedu s tebou! Můžeme spát doma! Ne, to nejde, já budu jezdit až dlouho do noci. 2 hodiny, to už by měl Ferda dávno jíst. A dáme mu jablíčko. Dáme mu jablíčko, dáme mu mlíčko, šup. A pak ho dáme do krabičky a on bude hezky spinkat. Brandy, seš to ty? Ne, já jsem někdo úplně jiný. A hele, masňák, na huby strýče? Jo, na bedli. Jen tak okolo nebo zvanej? Zvanej, na co? Počkej, počkej! Je tady Harik? To nevím, strýče, ale věděl bych, kde chromuje u vidle. Ergot, nech toho a doveď mě k němu. Vím, že je tady. A který ty seš? To má být takovej slech, nebo co? Ber to tak. Tak jak ti říkaj? Táda. A taky Piši. Ale to už je dávno. Pišingr, už jsem o tobě slyšel. Říkej mi Dizma, strýče. Tak pojď. Mariňák byl šilhavý, měl nohy do okrok houpavý, odhadla výstavní, ukázka krčmím přístavní. Ty když dva pospolu, courali se pomolu, stál každý stát, musel se podívat, a kdo tak chvíli koukal, ten sám se bocí houpal, jak když má kryta pána, i má cící palubu pod nohama, a tak z té záliby vznikli tanec bez chyby, první dal mu vznik, okrý námoří. Hej, Hariku, máš tu kámoše? Jistím. Piši, seš to ty, sakra? Já osobně, Pajdo. To je sen. Kde se tu bereš? Já už tě neviděl aspoň 3 roky. Budou možná 4. A co děláš v tomhle vosím hnízdě? Ale hledám jednoho kámoše. Vidí, Hariku. No jo, přijel za mnou. Tak zatím. Ahoj, Pajdu. Na konci moře zří, kam chodí slunko spát. Máš mě přivít zpátky, srabe? Ty jsi srab, dal jsi mi slovo. A zatím jsou pro tebe přednější úplně jiný věc. A to je zase vrchnost. Držet hubu a krok, bejt slušnej a nechat si srát na hlavu, co? Tebě kecáš! Jasně, vzornej občan. Každý si nemůže držet cizí děcko a vyhandlovat svý jméno po... Ty! Blbni! Toho, ty vole! Počkej, tádo! K čemu to tak zbytečně? Aspoň jednou se otoč, ty pitomče! Stejně mě to štve. Přece si věděl, jak to bylo na myslivně a v masně s Petržilkem. No. Ropek si mě v pátek zavolal a vytáhl na mě stížnosti. Že se chovám hrubě ke starším soudruhům, že jsem špinavej, kradu. Od pondělka mě strčil do kůžárny. Za trest. A nic si nenechal vysvětlit. Tak dělej, nebo nám ten expres ještě foukne. Hmm.
Co je? Tak kde je Beruška? Ty, Tadeáši, nesmí se na stelu zlobit. Zachovej si... Co je s Beruškou? Odvezl jí Sakl. Včera k večeru. Jak to odvezl? No, než pro mě stela doběhla, tak byli pryč. Viď? Přijel s otcem autákem. Že prý se Báře stalo něco v nemocnici. Co se jí stalo? Vravíš, že nic, no. Volali jsme tam. Normálně kecal, rozumíš, kecal. Jinak by s ním Beruška nikdy nešla. Oblbnul nás všechny. Hajzo. Třeba bys to mohl nahlásit na bezpečnost, ne? Blbost. Sakl má zapsanou v občance. Kdyby to tak udělal někdo cizí. Hele, půjč mi do zítřka auták. Tádo. Tak dělej, kuchtíku. Nedělej voloviny, tádo. Můžeš se dostat do maléru. Papíry máš v kaslíku. Řekli, kde bydlí? Prej neví. A? Tak dávej bacha, jak si vzpomenou. A hele, pojď sem, pojď sem. Co je? A? No, vidíš. Neblbni, tádo! Tam nesmíš! Měl jste ho nechat! Úlohy se nám trochu obrátily. Tak vidíte, pane Falky, že spravedlnost si vždycky najde cestu. Kde je Beruška? No, s babičkou hraje si, nerušte je. Vypadni! Vypadni, povídám, nebo ti tu podmínku promění! Nejrozum. A půjdeš tam, kam už dávno patříš! Adelko! Tak vidíš, Falk, tím, že někomu ukradneš jméno, ještě nic nezměníš. No, neblbni! Tádo! Pusně! Nesmíš utíkat. Můžu si vzít Adélku? To víš, že můžeš. Je přece tvoje. Děkuju, pane. Tak vidíš, Adélku, teď budeme pořád spolu. Můžu si Adélku nechat? Když jí doma uděláme pelíšek, tak nás si maminka nevyhodí, veď, tati? Proč si ji pustil?